Tak já jsem jako už odmala, jsem se na to koukal, protože to je úžasná show. A vlastně je to jakoby poslední show, myslím, kde jsem ještě jakoby nebyl. Byl jsem na těch ostatních, nebudu jmenovat, asi nemůžu jmenovat. Ale teď mě to baví, pan Klaus je úžasný, takže jsem si řekl, jako proč ne. Je to, koukají se na to lidi to mají rádi, tak budu rád, když toho budu součástí. Já nemám a ani si ji nechci vytvářet, protože vlastně doufám, že já myslím, připravám jako blbost připravovat si nějaké odpovědi nebo otázky. Prostě když to není spontánní, tak to ani není hezký a vlastně není to pravdivý ani, takže já nechci vědět otázky, já chci reagovat co nejspontánnější. Možná jo, ale o toho já tady nejsem, já jsem tady o toho, abych odpovídal, takže s tím jsem si hlavu nelámal. Já se těším, já nejsem nervózní typ, takže to, já se vlastně jako těším, že se budu povídat se srandovním, legračním, vtipným člověkem, který má výborný smysl pro humor.